až po našem dalším hostovi, kterým bude Monika Absolonová. Moniko, ty výborně vypadáš. Honzo, ty taky, já moc děkuju. Počkej, ty mi to říkáš jako na revanč. No, já si to myslím, že výborně vypadáš, ale ty už vypadáš výborně leta. No, tak to znehodnocuje to, že já jsem tě takhle pochválil, protože teďko po tom koronáči leckdo jako sešel malinko. A ty teda opravdu si rozkvetla, jak je to možný? Děkuju, no já myslím, že po koronáči jsem taky nevypadala úplně jako rozkvetla. No ale... A pak jsem se ti jako rozešla a já vždycky po rozchodu vypadám líp, jakože smrtí sluší. Z toho vypadl mikrofon z rozrušení. No, protože to je dieta, kterou... Já si to opravím sám, jinak oni přijdou a budou to tady hodinu dělat. Nemám ti nějak pomoct, nemáš to v obráceně? No nevím, já to dal v obráceně. Cože? Máš to v obráceně? No já vím, ale já nechci... Můžu ti pomoct? Ne, nemůžeš. Tak dobrý, já no, jsem super. Jim chtěl dát najevo tu nezávislost konečně. No ale to je zajímavá dieta rozchodová, takzvaně. Tím jako myslíš, že jsi se rozešla teda s partnerem? Ano. Aby to nevypadalo, že jsi... Ne, ne, s partnerem. S partnerem. A jak ta dieta probíhá? To znamená, kdy můžu čekat, že začne hubnutí po rozchodu, jako časově? Abych se nerozcházel zbytečně a zůstal tlustej potom. Hele, ono to jako začalo vlastně hned. Hned, jo. Jak máš jako nervy, tak jo, prostě pravda, najednou... Máš nervy, jako nemáš chuť na jídlo. Nemáš chuť na jídlo. U mě to teda bylo dost překvapivý a ještě byla sranda, že já jsem ještě jako nevědomky týden před tím rozchodem, protože jsem nevěděla, že přijde, tak jsem si koupila takovou jako dietu. Jo. No, že už že opravdu jsem jako tlustá a že se prostě blíží ta sezóna a otevření jako divadel a všechno, tak abych jako trošku zhubla, no musím říct, že tyhle výsledky jsem vůbec nečekala. No dobře, ale tak prosím tě, kdybychom to dali do nějaký časový řady, za jak dlouho můžu čekat, jaký úbytek? Hele, já myslím, že to je jako individuální. Jo. Protože zase někdo třeba ten rozchod třeba zapíjí. Tak to já jako jsem nemohla, mám dvě malé děti a navíc jsem si pak trošičku zlomila nohu a měla jsem nechodící sádru. A to taky nebylo úplně jako dobrý. No ale tak taky na druhou stranu to není snadný psychicky, takže on je pozoruhodný, že výborně vypadáš a slova září štěstím, jak se to přihodilo. Jsem nikoho po rozchodu takhle šťastnýho dlouho neviděl. Tak ono, asi kdybys mě potkal týden po rozchodu, tak bych taky nebyla takhle šťastná. Ono to naštěstí jako není včera a tak vždycky ten rozchod je v něčem, vždycky je smutný, pochopitelně, obzvlášť, když jsou v něm děti. No. A já jsem slyšela tady část rozhovoru, jak jsou kluci šťastný. Poslouchejte tady. Jako. A to je skvělý, jsou šťastný, já jim to hrozně přeju. A prostě někdy to jako vyjde a někdy to jako nevyjde, tak mě to jako nevyšlo. Ale je to prostě tak, že někdy se zjistíš, že jsi se jako zbavil nějakého problému a vlastně se ti jako uleví. Jo. Tak já mám pocit, že tohle se stalo. To se stalo tobě. No a tak upřímně řečeno, ty v tom trošku tápeš, v těch partnerstvích, že jo? Myslíš? No, a nevidět, pojďte, jak jí to dělá šťastnou. No tak, já řeknu, co ti mám co ti mám na to říct? Budeme za chvíli 45. No trošku jsem tě zatápala, no, ale snažím, ne, zase mi nikdo nemůže upřít, že jsem se jako snažila. Ne, no, já vím, že jsi se vždycky snažila a vždycky jsi to brala s takovou opravdovostí. Ano, a jsme ale někde vážen. Bude asi nějaká chybka. No to tak určitě. Jo, někde bude. A kde myslíš, že by jako mohla být? Tam bude někde chybka. No tak určitě bude nějaká chybka i u mě, i když teda myslím, že ne moc. Jo, ne. To si já myslím, to u tebe to je nějaká drobotinka, ale... Myslím si, že já mám jednu zásadní chybku a to je to, že já jsem vždycky tak jako šťastná, že jsem zamilovaná, jo. Že absolutně přehlížím věci, které bych přehlížet neměla. Jo. No, asi mi jsem šťastná, že to je jako ta láska, že spolu budeme na doživotí. No počkej, ale do konce tohleto... života a pak zjistím, že jsme přece jenom jako mnohdy hodně rozdílní, nebo že máme úplně jiný náhled na svět, nebo jiný priority, nebo jiný morálně volný vlastnosti a tak dále a tak dále. A
To se jako, ale já jsem tak šťastná, že to v tu chvíli vůbec nevidím a držím. Ale tak to k životu patří. Asi jo. A jako čas nikdy nekončí v tomhle ohledu. To jako já myslím, že se zase někdo objeví, zase to bude princ. No a pak samozřejmě bych ti přál, aby to štěstí trvalo pokud možno věčně, no. Ale taky to není nic neobvyklýho, kdo hledá, najde, Moniko. No já nehledám. Ne? Mm-mm. No tak teďko, no. No, teď nehledám. Teď třeba hledám, ti řeknu, co hledám. No. Potřebuji účinně se zbavit myší. To je teď můj... Účinně se zbavit myší? Já... Jako kde je máš? No na chalupě. A ona se teda bude jako rekonstruovat úplně snad někdy, když to památkáři dovolejí. No, ale... památkáři ti během 10 let dají vidět. To bych byla ráda, aby to bylo dřív, protože já bych ráda, aby ty kluci si to užili jako děti. No ale prosím tě, včera jsem tam ještě byla s chlapcema a měla jsem jako předtím takový nepříjemný pocit, že tam asi nějaký myši byly. Ptala jsem se sousedky, že tam byly takový černý malý tečky. Myší hovna. No. To máme taky. No, a je to to jako má skoro každý. No, tak je to dost jako nechutný. Já jsem je viděla takhle poprvý a ještě poprvý, tohle množství. Poprvý, to si jenom zvykneš a uvidí. Takže jsem jako mírně měla jako hysterii. Příště ale... budeš mít radost, že je tam živo. A tak jsem to všechno jako zabalila, deratizovala, aby jsme se to hlavně nedotkli. No a pak jsem uspala večer kluky a šla jsem si něco jako psát. A já mám 9letýho labradora Jonáše, který je jako strašně hodnej, trošku hluchej. A prostě tam se ozývaly tak divný zvuky, že já úplně na toho psa koukala. Říkám, ty vole, tak moc se sem někdo dobejvá, já co budu, já budu dělat. Takže jsem žhavila telefon a pak jsem říkala, to se sem někdo, tady někdo je? No prostě musím říct, že to napětí se jako stupňovalo. Mě nezačalo být úplně dobře. No. No a pak jsem zjistila, že asi ty myší hovna tam prostě, že tam se vrátili. Protože tam ten pes, ty děti jako řovou. Prostě. Jako ty jsi objevila myši vlastně ve svém životě teďko. Já jsem objevila, ano. Teď no. Myši. Myši a málo když jsou vidět, protože oni jak si dělají všechno pro to, aby si já neviděl. Já jsem je našla takový botníčku zavřený. Jsi je našla? Já jsem si jako štíhala. Jako dospělý nebo malinký? Malinký. Malinký, já to tam mají doupátko. Ne, já jsem myslela, že jsou takhle malinký jako i velký, myslíš, že ne? To jsou malý, to jsou letošní. Počkej, to myslíš, že tam jsou ještě někde no máma nějaký... bude také dlouhá. Já, ne. A ta byla u sousedů na koláčích a bude se vracet. Ne. No. No ne, tak to nevíš, to jsou třeba malí potkánci. Ježíš, fuj, no ne. No co fuj, jsou no lidi, není tak, že prostě takhle jsem to, jako tak, že jsem vzala hůl, co tam kluci mají, bouchala jsem to a oni zdrhli. Oni zdrhli? No. A kam myslíš, že zdrhli do sousední vesnice? Zdrhli tady ty dvě. No a pak jsem jako šla spát a někdy v 2:30 ráno jsem potřebovala si odskočit a navíc jsem slyšela divný zvuky. Ty, no. Tak jsem rozsvítila a ta čůza tam takhle jako jela. Neříkej čůza, je to myška, no. No ať si jde bydlet někam jinam, kráva, já ji tam nechci. A pak se stalo teda, že jsem, já jsem se jí tak strašně lekla, přitom fakt byla tam, ale tak strašně. A to byla zase ta malá? Zase ta malá, že jsou jsem nemohla spát. Jsou nejsou ztracený. Tak ať si je veme někdo, kdo no, je hledá. Najdi mámo, dej je tam do teplíčka k ní, no. No v každém případě jsem do 3 do rána hledala jako různý způsoby, jak zahubit myši. A tak pánové, vy oba žijete na takových malých místech, že jo, Brandýse, a vy dokonce, vy jste dokonce soused mojí první šťastný ženy, že jo? Ta už se odstěhovala, co jsem slyšel. No, odstěhovala. Ona se furt stěhuje, ona je nomád, no. Ale bydlela tam, no. No. No ne, tak myši znáte problém, ne? Jo, já taky hubím jednu myšku teď, taky malou. Jo? A jak ji hubíte? Pastičkou. Už mi snědla 3 návnady a teď se ta pastička už má něco za sebou a včera mě švihla, protože vypadl ten pant, takže budu muset koupit novou. Takže zatím neúspěšně dost. A vy? No já měl sezonu, kdy jsem třeba chytil 15 myší v garáži. A do čeho? No do pastičky. Aha. No. Víš, jak vypadá pastička? Vím, ale nikdy jsem ji nepoužívala. A jsou jedny takový jako tohle, a pak jsou druhý takový voliérky jako pro ptáčky, ale je to pro myšky, že si tu myšku můžeš prohlídnout, ta ona je živá, ona tam běhne a... A pak ještě co nastalo, a to bylo ještě horší, že ty myši nám začaly chodit nahoru do ložnice, do druhého patra.
A to bylo úplně jako hrozný, protože to... A normální šedý myši, nebo to ne, bylo... Ne, to už byly, ale normálně jako velký. Velký, no, dospělý. A to jsme spali prostě a najednou v noci začalo škrabání. No. No tak vždycky ze začátku jsem dělal to, že jsem rozebral skříň, dal jsem tam pastičku, zavřel jsem to v noci vždycky. Tak jsem to šel vyndat, dal jsem ji tam znovu, za chvilku znova. No ale to samozřejmě nejde do nekonečna, protože ty myšky furt tam chodí znova a znova. Taky ráno, takže jsme nevyspali. Rozmontovali kompletně celou ložnici, našli jsme dírku, kudy ma lezli, vzali jsme silikon, tu jsme zalepili, ještě přesto jsem dal takovou pásku a od té doby máme klid. Pokoj. Ale vy máte jenom jednu myšku za celou dobu v Brandýse, jo? Ne, tak my jsme tam vlastně před nastěhováním, tam bylo nějaké zpoždění se stavbou trošku a měli jsme tam část věcí, tak tam se uvelebilo hodně myší do nich, takže jsme polovinu museli vyhodit, když jsme se nastěhovali. Pobyli jsme dost myší taky, třeba 10 jich tam mohlo být. No a od té doby tak 2 jsem tam chytal do pastičky, takže v pohodě, ale tady ta je nějaká fakt jako... Tam mě už přechytračila dostkrát, no. No to je taková atletka. No taková bych řekl jako olympionička trošku, no. Olympionička. A my jsme taky takhle hubili myši po rekonstrukci, já jim sypal ten jed a já ho nasypal trochu, dal jsem to na zem a chystal jsem si další dávky pro další, bude tam to po té rekonstrukci a všude. A otočil jsem se a tam už jedna ležela mrtvá, se nažrala, než jsem nadělal ty další. Ale měla takový šťastný výraz. Jakože je rozesmáta. No, ale tak tady to slyší. Tak já jet nemůžu, protože mám toho Jonáše a on je neslyší. To mě jako fascinovalo, že tomu psovi to bylo úplně jedno. Tomu psovi. 10 cm od něj si mají tam myši jako mejdán. No to my měli takovýho kocoura, který mu vadilo všechno, kromě myší. Ale teď bychom měli prozradit to překvapení. Monika nám slíbila, že tady zaspívá a naskytla se fantastická příležitost. Ona zpívá takovou písničku, kterou kdysi naspívala paní Rotrová s Jirkou Bartoškou. Ten tam má takový recitativ a je to taková písnička, nevím, jak je stará. No dost. Dost, tak, no. Je trošku mladší než já, ale... No, tak... vofous, ale je to taková klasika, český pop music, dá se říct, velmi oblíbená. A my tu máme 2 olympioniky, což je fantastická příležitost, jak nahradit jednoho Jiřího Bartošku 2 zlaťákama tady, který můžou taky zkusit svoji kariéru ve zpěvu. Takže jsme se domluvili, že Monika bude tak laskavá a tu písničku bude zpívat s tím, že pánové obstarají recitativ. Monika Absolonová! Nenapijeme se, kluci, vody? No. Nebude to? Jo, já vám dám vodu. Jste nervózní, když tak nádech vyjde. To jo, a zpěv. To není jedna věta. Nádech, výdech a zpěv. Děkuju. Já jim to dám takhle ve sportovním balení. No, jasně. No, je možný si dát alkohol třeba před zápasem? Ne. Jako je to zakázaný, nebo se vám nechce? To já si myslím, že to je zakázaný, jako že... No. Ne. Jenom tak ne. Motoristický a střelecký aha. Sporty. Děkuji. Ne, že bych pil před závodem. Jo, no tak to je zajímavé. Ne, povídám, si... že ne, že bych pil. No, tak pánové, zlomte vás. Svítá, ty ještě můžeš spát, den mě vítá, tam, kde to máš tak rád, projíždím městem, kde každý kámen znáš, snad vzpomínáš, jak já. Ach ano. Vzpomínám na tu zvláštní dívku, která proletěla mým městem a mým životem jako létavice. Vzpomínám na ten podivuhodný den a noc i na ráno, kdy jsme se rozešli jako přátelé. Přátelé. Jiří Prskavec!
začnu i na městí. Já v dlani mám od tebe klíč pro štěstí. Já v dlani mám chladivý bílý kov. Dík jemu znám význam těch tří malých slov, ty a já. Těší, že ty jsi stále svůj na cestě pěší, neplatí žádné stůj. Jdeme znovu městem, kde každý dům je náš, ty vzpomínáš jak já. To je dobře, že jsi ráno zavolala. Já jsem z toho byl bez sebe, když jsi řekla, že jsi tady. Já jsem na tebe nezapomněl, ani na náš tanec v nočním parku, ani na tvou přiléhavou sukni, ani na slova jednoho básníka. Jak bych mohl zapomenout? Lukáš Krpálek! Znáš každý chrám, kašnu i nám. Nesmírně děkuju. Jiří Prskavec, Lukáš Krpálek, Ondřej Hájek. Monika Přelonová. A Lukáš Krpálek a Jiří Prskavec.